Čau lidi, já vás zdravím u druhého dílu ze hry Stoneheart. A dneska budeme pokračovat, co jsme minule skončili. A minule, pokud jste ten díl viděli, pokud ne, tak vám fakt do popisku dám ten první díl. Neboli předchozí díl. A teďka mezi tím, když budu něco povídat, tak si nechám načíst a mám už trochu rýmu, takže tady stává. Za 14 dní mi končíš prázdniny a začíná škola. No, skoro za 14 dní. Jediné, co bych pak potřeboval trochu dohnat, je ta série z Minecraftu, kterou se zatím... No to vyřešíme někdy jindy. Teďka se pustíme do samotného hraní. Minule jsme se také stopli a my už to můžeme normálně nechat běžet a... Tady máme už našeho bojovníka. A už nic. Takže jídla máme dost, hodně dost, postele taky a bych chtěl představit tu budovu, ale abych mohl, jo, tady postavit, takže pardon, možná trochu foukám toho mikrofonu, se omlouvám, trochu teďka přenastavím, no tak třeba. A teďka tak vykácím tady ty stromy, ještě tam budu mít trochu víc stromů, teďka tam budu mít prostě ty, jak to mám říct, teďka mít ty domy a tak. A pak bych se už plně také celý rozšířil. Až se dolů dalšímu rybníku, ale to bude trvat hodně dlouho. A já mám plánu udělat dvoupatrovou budovu a jich plánu do něj dát takový normální schody, ne takový žebříky, a tady už máme liščí kůži. Trochu kukuřice, dřeva, ty kytky a tolik, takže teď šli na tohle, dáme výrobu a klikneme si na toto. Tož je to svadlíř nebo švadlenu, takový ten přístroj. No, nástroj, ne přístroj. A se to zrychlila, to dám normální rychlostí a teďka právě řešit nějaký rostliny. Tak a teďka si zvolíme nějakýho panáčka. Tady nějakýho, tady to nebudu řešit, tak. A tomu nastavíme tuto práci. Hotovo. A tuhle asi už ne. Tak, ten se stane švadlířem. A tento nástroj použijeme, to jsem si myslím zmínil v prvním dílu, nevím, že až bude mít tady ten lovec, tady ten lovec, až bude mít level 3, tak se tohle pak budu moct dát. A budu moct jako mít nějaký ty zvířata, ovci, to jsem zmiňoval, myslím, v prvním díle. No a jak se dívám, že máme hodně dřeva, a teď se to trochu fouknu, tak se pardon omlouvám. A tady je co? Tady má level 2, no tak to je dobrý. Jaký to maso, hodně borůvek. Ty borovky nám hodně vydrží na jídlo. A teďka ti už designovat ten barák. Takže, počkat, není co. Takže teďka dáme vytvořit vlastní budovu, vezme si podlahu a mám rád tady tuhle z dřev. Uděláme všechno ze dřeva, protože máme hodně dřeva, jak vidíte. Tak, potom bych udělal takovouhle. Tady bych udělal jako menší jídelnu. Takovouhle jídelnu. Takový menší vchod. Tak. Bych se napasoval dveře. Ne. Z dřeva, takovýhle. Ano. Tak, teďka se dáme dolů ty dveře. Tak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To znamená, že třeba také budou na šikmo. Ty dveře. Tak. Okna mi dal, okna. Tyto. Se mi víc líbí. Taký kostku od toho a i mezi to. Jaké pěkný to bude. Tak. Tak. Z druhé strany. Stejné okno. Tak, pak dáme mezeru 2, mezeru 2. Jo, tak no to vyšlo, tak to jsem fakt dobrý.
Tak to moje nadání, jak to... Moje nadání, pane bože. Tak. Je to správně, jo, je to správně. Tak senka ještě počítat tak. Hry z kostiček se orientujeme podle kostiček. A tady musíme vrátit, protože tady mám špatně udělaný okno. Takto. A ty se to bych asi už nedával okna, ty ne. Pak. Tady máš na konci, teďka jdeme na další podlaží. A to bude taky ze dřeva, jdeme úplně se stejného. Takto. A senka mám dát zase tady ty bílý zdi, tak. Senka dolů mám dát takovou střechu. Ne, z kamene, ne. Ze dřeva a hnědou chyby. Takovouhle. Senka bych dal takovouhle střechu. Ne. Víš ze všech stran. Jo. Tak to je hezký, tak. Tady to taky dáme ze všech stran. Já si to také stopnu. A podívám se na tady ty informace. Jo, tady je obchůdek. Nic nemáme, nic můžeme jí prodat. Prodal bych nějaký tady to jídlo, to máme dost. Pak nějaký to dřevo prodáme. Nějakou tu kůži. A to je asi všechno, už víc neprodáme. Na postel, no to si necháme. Naproti, stejně nahoru mám v plánu udělat. Pane bože, tolik to se spotřebuje. Potřebuji to vidět, tak. Ještě víc. No takhle to se bude stačit, tak. Vezmeme si... Ne, toto chci. Vezmu si... To je vrchní patro. Guma. Takhle bych to vygumoval na 2. Takhle zhruba. Teď se vygumujem a... Teď už vlastně může být stavět. Naše schody, já to udělám z toho tak taky. Nebo to zase tak moc ideální, ale... Prostě to tak bude. To prostě něco jsem udělal špatně. Ne, neudělal, ale... Aha. Ne, toto, ano. Konečně to začíná stavět. Tamto okno je celkem nevhodný, ale to nevadí. To na to přežijem. Jakž tak z ty okna vychází, to jsem hezky vypočítal. No tak, tak. A to je roky 3, pane bože. Já špatně celý. Tak by byla taková nějaká i bezpečnost byla, tak trochu divný ty schody jsou, ale jaká ta bezpečnost, uděláme tady z tohohle. Bezpečnost nade vše. Tak, když také to zrušíme, tak to vypadá přijatelně, ale ještě tam musí dát okna. Senka a senka. Tak mám tam tady okna senka. Dokonce senka, tam mají okna. Ty mnozí nečekali, že senka tam mají okna. Ne. Dost blbostí a stavíme. A já už to nechám na se spustění a tady zase taky nic nedáme a tady z boku ještě něco dáme. Senka dáme. Senka dáme. Senka. Tak kolik? Ne, to bylo 3. Jo. Dáme ještě senka 3. 1. Zpátky. Zpátky. 1. 1. Jakž takž. Tak. By bylo hotový a můžeme nechat stavět, takže dáme. Co dáme?
Proč na to klikneme nějak? Finish edit, takže jedny dveře, 36 kel, no tak to je něco. A já si ho rovnou uložím, takže to bude Tomo Sova hlavní budova. A tady save a... Takhle to pominu. Tak dáme build. Yes, starting. To spotřebujeme hodně dřeva. No tak to bude mazec. Kolik to bylo těch oken? Nedokážu zapamatovat, to je strašně. Nevím, jestli se to 36, pane bože. Tady ten se asi už dovyrábí k smrti. Taky 36 to bylo, že? Počkat, vy nemluvíte, takže... Nic, 37 a ještě by to chtělo... jedny dveře a ještě by to chtělo být nějaký ty postele, a když jsme u toho, tak aj nějaký ty... nějaký ty židle. 12 židlí. A i pár stolů. Tak, a ještě těch... no, to máme. Hej, ty máme taky. Kliknu, build, yes, start. A oni všichni spí, tak to... ne, nabytek. Položíme. Ne, teď těch stačí, nemohu položit všechny, to bylo zbytečný. Máme skoro vyrostlý. Dáme až. Dáme inventory. A to máme teprve tady v tom skladě. To je teprve něco. V tomhle skladě to teprve máme. Jídla máme dost. Pláta taky. Pár oken už. Tolik je co? Sakryš. Sleeping. To je myslím nějaká... myslím tolik to je. Nic pak ještě udělám, že ten důl o hodně víc prodloužím, ať máme ještě nějaký ty kameny. Je to nějaký ložisko je, dobrý. Jsou taky ložiska, tak. Až tolik vodné jsou. Počkat, zkontroluji si v pohodě. Ale když tu pojď, tak. Rychlíme si to. Až tak dlouho nečekám, přes to máte ještě další nesou. A zase vám dám do toho videa, tak do popisku dám vám taky odkaz na ten Steam. To bude hodně dobrý. Až tady tu hru budu mít v plné verzi, abych tu chtěl, ale prostě být nebudu. Ok, máme hodně. Buď jdou stavět, nebo donosit. A jdou nosit. Jo, donosit. Tak už je skoro den, ještě 2 čárky chybí. Tady máš, počkat, co to je? Tady mi ten dostaví, ale nestaví. Nenormální aktivita. Nenormální aktivita, ježiši. Potřeba si udělat druhý sklad, protože tady to neudrží. Tak. Za chvíli začnou stavět. No, už by mohli začít stavět. Pojďme stavět a budova se je hezká. A já si najdu toho švadlíře, jsem zapomněl toho švadlíře. Vezmu si ho, dám tejto a ne, tejto je build. A teď to postavím. Jeden wood, jeden tejto, je blbost. Tak, kam ti to prozatím dáme? Bych ti dal prozatím tady ke stěně. Tak. Počkat, když to tak... jo, dali update. Splnili jsme další update a máme dalšího občana do naší vesničky a ten je přímo tady. Ne. Kde nový občan? Kde? Neměl být. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, už nás 8, super.
A jsme u toho, tak si uděláme i navíc obrany, protože obrana bude celkem hodně důležitá, že druhý mečík si vyrobíme, aby víc vydrželi, tak i toto. A tím ještě bude hodně dlouho vyrábět. Ty stola, židly a ty budeme tím stačí. Tohle hra mě hodně zajímala kvůli té grafice, ty stíny a už mám level 3, dobrý. Já potřebuji začít sklad. Sklad bych pak postavil zhruba tady v těch místech obrovských. Nebo výrobna a budu mít vždycky tu výrobu si zvolím ty nejrychlejší lidi, protože by tam nechodili půl hodiny tam a zpátky. Už nám úplně skoro půl dne, tak to... Aha. Mám na rychlosti, tak nic. Zase jídlo, super. Já jsem takový blbec. Konečně. Goblins, stát. Dobrý, pokračuj. Aha, tady je. Tak, já si tak trochu stopnu, ať vám ukážu, jak funguje tady ta vlajka. Na ty vytvořit takovou party a teď vyberu všechny z té naší vesničky. Tak. Tak, Don a dám si možná ještě ty pracovníky, tak. Tak, a dáme. Tak, party máme vytvořenou, počkat, Don. Tak, party vytvořená, teďka jdeme na ně. Tak a... Teď všichni půjdou na ně. Tak počkej, musím to tak... Začne bojovat. Hej, šílenče. Ne, to je v pořádku, tady není ten boss takovej ten větší. Je v pohodě, nechají projít, v pohodě. Tak zabij ho, dělej. No už jde po něm. Už má ten bojovník level 1. Tak, vlajky. Běžte po něm. Teďka budu po něm používat nastavení obranu. Tak. Dělejte, nemusí být tak složitý. Dělejte. O něm, doražte ho. Dáme Rko a už se můžu vrátit, jak chci. Tak. Start world. Tak. Oni jdou najíst a musím začít ten levý sklad. Takže dáme všechno pryč, asi dáme jídlo, tak. A senka dáme pryč jídlo. OK. A teďka ještě to jídlo dají pryč senka, protože jsem tak nastavil. Tak, bude to trochu víc místa. A... Počkej, kolik to máme? Jedno, takže vždycky vám ukážu, co ještě vyrobí tady ten mlek. Ten mlek dokáže vyrobit takovýhle slabší brnko. A tady to brnko taky dobrý, ale lepší tady tohle. To lepší se vyrobí z tohohle. Úplně jednoduchý a to je takový složitější na materiál, bych řekl. Méně složitější, tak. Super, už nám to vyrostlo, že budu mít zase hodně těch blbostí a zase ten švadlíř nebude stíhat. Já ty pak od každé práce pak budu muset mít 2, protože to bude úplně složitý. No, tady to jídlo ještě máme. No, posekejte si toto, tak. Se nedá, když začnou tady to nastavit.
Moc jsem nějak, zase nějaký bugl, ale to určitě, aby taky upozornil by mě to. A tady jsou židle. A tady je, už má level 2, super. Koment level 3. Tak, co mi prodáváš? Já nic nechci. Já něco prodám tobě. No a to bude asi nic. Už máme 2, takže se... Tolik je o hodně jednodušší na výrobu. Tak. A mohl bych se začít i stavět, prosím vás? Vám to nějak nevadí? Pane bože. Kolik jak dlouho natáčíme? 20 minut, tak to jsme se stihli. No. Každopádně v třetím díle to už určitě budeme stavět a to se úplně zaměříme. A náš úkol to bude dodělat. Pokud to doděláme, tak to bude hodně špatný, protože jsem vám to slíbil. A co vám slíbí, to dodržím. Takže já se s váma loučím. Já fakt nevím, co vám mám říct. Tak čus, užijte si prázdniny. Doufám, že se ty moje videa líbí. Mám jich teprve pár, ale doufám, že to něco s tím pak dokážu, tak